6 ikonických řek světa. I toto prázdné pole vzadu bude zastavěno jako součást nového města. 6 poutavých příběhů o mohutných vodních tocích. Voda protékala vesnicí a pokryla celou tuto půdu. A životě na jejich březích. Musela jsem se tam přestěhovat dřív, než můj dům zmizel. Řeky a lidé. Ve čtvrtek ve 20:25 na CS Mystery.